Stojíme na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka v Příbrami a za náma je kašna a náměstí je jedním ze symbolem Příbrami. Pane Řihák, jak vy vnímáte stavbu tohoto náměstí a to, jak v současné době funguje? Tak důležitý, jak tuto stavbu vnímají občané. My jako město jsme provedli komplexní rekonstrukci, to znamená, jsou zde nové povrchy, udělali jsme krásnou kašnu, lavičku, udělali jsme všechny silnice, parkoviště tady máte a myslím si, že jsme snažili jsme se to prostředí tady udělat hezké. Samozřejmě různily se názory na to, jestli tady má být parkoviště. Někteří občané říkali, ať tady auta neparkují vůbec. Někteří říkali, ať je tady především parkoviště. A my jsme zvolili podle mého názoru kompromis, že je tady jak ta odpočinková zóna, kde je krásná kašna, která především v letních měsících zvlhčuje tady prostředí a využívají děti, ale máte tu i například parkoviště a jdou tady pořádat ty trhy, na které občané byli zvyklí a všechno je to nový. Máme tady za městské peníze jsme opravili fasádu kostela a vysázeli jsme nové stromy, nová elektrika. Myslím si, že jsme udělali dost a záleží občané, jakým způsobem to vnímají. Nikdy neuděláte něco tak, aby všichni to vnímali pozitivně. Vždycky budou lidi, kteří říkají, mohli jste to udělat jinak, mohli jste tady udělat více nebo méně parkovacích míst, více zeleně. To je věc názoru. Už jste zmiňoval to, že ta kašna hlavně v letních měsících slouží k zvlhčování a k tomu, aby se tu malé děti nějakým způsobem občerstvily. Na Facebooku se objevily v poslední době komentáře nelichotivé na to, že tady někteří občané v nočních hodinách se nevybíravým způsobem chovají. Zaregistroval jste taky tohle a následné reakce i co se týče k vaší osobě? Tak já to zaregistroval, volalo by kolem toho i několik občanů. Víte, když už se stavila kašna, tak tady bylo spousta názorů, že ta kašna by měla být jiná, nebo tu neměla být vůbec a já si myslím, je to věc vkusu, věc názoru. Někdo je pro, někdo je proti. A už když jsme si jej postavili, tak tady byly nelichotivé názory, že je to Řihák ve vaně, byl jsem různě urážen. A to, co bylo ale teď na Facebooku, na sociálních sítích, tak to mě opravdu vyrazilo dech. Já jsem zvyklý jako politik už na tyto věci, takže když někdo ukazuje fotky, které údajně mají být na kamerovém systému, že někdo močí do této kašny a že si představuje, že močí na mě, člověk tyto věci snese, ale když tam mluví o tom, že maminky, pokud děti dostanou vyrážku, či jakým způsobem tam informuje, že to je podle toho, jaký pijí pivo, tak si myslím, že tyto diskuze jsou nehorázné a všichni bychom se měli napříč politickým spektrem tomuto postavit. Víte, blíží se volby a tady v Příbrami se zase někdo chová jako Jekyll a Hyde, to znamená, že na jednu stranu říkají někteří, co chceme měnit, chceme být lepší, chceme to dělat všechno s úsměvem a na druhou stranu možná ti to samý lidé používají tyto metody. Já to považuji za nehoráznost, strašit maminky s dětma tím, že někdo může chytit ten exém či něco jiného. Tu kašnu jsme stavili pro lidi. Ta kašna s nějakým Řihákem, když byl starosta, nemá nic společného. Já jsem byl pouze člověk, který převzal zodpovědnost a postavili jsme to podle mého názoru dobře. A to, co se děje, to není dobře. Hodláte třeba vy za svoji osobu podniknout nějaké kroky, které by měly vést tomu kontaktovat lidi potřebné k tomu, aby se s tímto něco stalo? Mě oslovilo několik občanů po té, co to shlédli na sociálních sítích a já jsem hned druhý den požádal starostu a vedení města písemně, aby v rámci městské policie a kompetencí a pravomocí, které vedení města a policie má, aby toto řešila a aby přijala jakýkoliv způsob, jak zabránit těmto věcem, pokud k jim došlo, jak to bylo na Facebooku, a aby přijala takové opatření a aby opravdu to, co oni popisují, nehrozilo. Je zajímavé, že vyhrožují jenom touto kašnou. Tady naproti máme u soudku další krásnou kašnu na sídlišti. Ale prostě tato kašna je spojovaná se mnou. Abych všem těm lidem, kteří toto dělají, chtěl říct, vy neškodíte mně, vy škodíte maminkám a malým dětem. Ještě bych se chtěl zeptat přesně, jak vy vnímáte třeba, když jedete autem kolem, to, když tady sedí maminky s dětma, posedávají tady děti, tady pobíhají. Je to to, proč jste tu kašnu dělali? Bylo to tím účelem, to, abyste tady našli nějaký odpočinek a zázemí? Určitě to byl
hlavní smysl, prostě aby tady byl odpočinkový kout uprostřed Příbrami pro maminky s dětma. A já bych chtěl i poděkovat panu architektovi Kučerovi, který toto vlastně vymyslel, udělal, my jsme to spíš realizovali. Podle mého názoru byl to dobrý nápad. A když vidím turisty, jak sem jezdí z ciziny a bylo tady spousta třeba slovenských turistů, slovenských lidí, kteří tady mají příbuzný a všichni se fotějí u této kašny, protože takovouto kašnu v České republice nenajdete. A to je to unikum a myslím si, že to je za prvý praktická věc, že to děti můžou využívat, pokud jim nikdo nebude vyhrožovat na sociálních sítích. A na druhou stranu je to krásná dominanta našeho města a vždycky je dobrý být v něčem první. Poslední otázku. Jak byste se před nadcházejícími volbami chtěl prezentovat a jak byste chtěl, aby vás lidi vnímali? A zaregistroval jsem také vaši aktivitu na facebookových sítích, tak bude třeba i tenhle způsob nějaký kanál, jak se vy budete chtít představit lidem? Tak určitě, tak všichni se musíme přizpůsobit době. Já jsem ještě vyrůstal v době, když jsem byl mlád, kdy ještě byly elektronikové počítače. Já si pamatuju, když kdysi do masokombinátu přišel první počítač, takže se sotva vešel do obrovské místnosti a dneska ten život po těch 30-40 letech je úplně někde jinde. I my se musíme přizpůsobit. Samozřejmě mám Facebook, sleduji sociální sítě, to je prostě to, co je moderní a lidi sledují, protože ne všichni budou mít dneska na to, aby si kupovali například noviny v papírové podobě, protože jsou drahý. A za prvý Facebook a sociální sítě, tady máte rychlé zpravodajství, najdete si tam, co chcete. A jak by mě lidi vnímali, já si myslím, že by nás měli vnímat, aspoň se o to budu snažit, podle toho, co jsme za ty 4 roky pro občany v tomto městě udělali. Třeba podle této kašny, podle tohoto náměstí, podle náměstí na sídlišti, podle zateplených škol, podle zateplených školek, opravených silnic. Víte, ne vždycky uděláte všechno, co chcete, protože je to otázka peněz, rozpočtu. Ale my jsme podle mého názoru udělali v Příbrami za 4 roky dost a máme město, které není zadlužené. A to si myslím, že v dnešní době u těch měst velkých je obrovský problém zadluženost. A my nemáme žádnou velkou vnitřní zadluženost. A podle toho bych si přál, aby občané nás vnímali. Diskuze o tom, jestli tato kašna měla být jiná nebo měla být úplně jiná, ty můžeme vést. Ale důležitý, že jsme vyčerpali tady evropské peníze, 85% jsme na to dostali z Evropy. Je tu nová kanalizace, voda, máte tu novou infrastrukturu v podzemí, silnice, bezpečnostní ostrůvky, nové lavičky, teď je to přece nádhera. A tak se budu snažit, aby lidé nás vnímali. Děkuji vám. Já také děkuji.